Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího dílu našeho Takeoff magazínu. Nedávno jsem někde četl, že žijeme uprostřed dokonale zasíťovaného světa. No, asi nemám důvod tomu nevěřit. Je mi jasné, že se na nás dennodenně valí prostřednictvím mobilů a počítačů ohromná spousta informací. Jedná se o neuvěřitelně velký nápor těžko kontrolovatelného obsahu, především na sociálních sítích. A pokud bychom chtěli získat přehled úplně o všem, tak nemáme moc šanci. Pokud trávíte na sociálních sítích velkou část dne, dozvíte se toho určitě hodně. Ale zkusili jste se někdy zamyslet, co vám to přináší? Jedná se totiž o platformu, kde je taky spousta dezinformací, lží, nebo v tom lepším případě zbytečností, které nás jen okrádají o čas. Jde většinou jen o iluze, a to jak ve věcech globálních, tak i v těch osobních, týkajících se třeba mezilidských vztahů. Když sledujete přátelé na Instači nebo Facebooku, určitě znáte ty fotky, ze kterých dýchá dokonalá atmosféra štěstí a pohody. Ano, dobře se na ně dívá, ale přitom vůbec nemusí jít o realitu. Tady například vidíte selfiečko, které Monika poslala kamarádkám údajně přímo z mořské pláže. Ale jedná se skutečně o pláž? A to v pozadí, je to opravdu moře? Řeknete si možná, proč to vlastně lidi dělají? Proč tak rádi vytvářejí nereální obraz světa nebo i sebe samých? A to dokonce za cenu podvodu a lži. Odpověď není nějak složitá. Fake prostě lidem pomáhá k jakémusi vylepšení. Dodá jim sebedůvěru, udělá je hezčími nebo alespoň zajímavějšími. Martin žije ve světě Minecraftu nebo Fortniteu. Tam je naprosto nepřekonatelný. Jenže v reálném světě je introvertem a kamarádi se mu smějí. Například, že ještě nemá holku. Martin to zatím řeší na sociálních sítích svýma vhodně upravenýma fotkama. Ale co dál? Jak dlouho vydrží žít v bublině nereálného kyberprostoru? Taková Lucka si asi podobné otázky moc neklade. A i když jí škola děsně štve a dává to viditelně najevo, v každé volné chvilce zaplavuje kamarádky svýma přešťastnýma selfiečkama. Mimochodem, tomuhle se říká duckface. Jenže asi nechodíme po světě s vyšpulenou pusou jako kačer Donald. Ve skutečnosti přece občas smutníme, nebo si třeba i pobrečíme. Život přece není jen o tom, že se nám daří. Zajímavý fake vytvořil mladý Ital Giovanni Pesco. Ten před kamerou snědl naráz celou papričku Pepper X, která je odborníky považovaná za nejpálivější na světě. Miliony lidí sledovali na YouTube tuto skoro až děsivou scénu, včetně ošklivé reakce, která následovala. Víme však, že ve skutečnosti šlo jen o Giovanniho šikovný trik a také skvělý herecký výkon. Paprika se mu samozřejmě do úst nikdy nedostala. Internet je také plný nejrůznějších falešných zpráv. Může se jednat o nejapné žarty mladých šikulů, ale také může jít o nebezpečné zprávy globálního charakteru. Nutno říct, že fake news jsou s námi už velmi dlouho, celá staletí, tedy už od dob, kdy o sociálních sítích neměli lidé ani ponětí. V roce 1938 se rozhodli v rozhlase vysílat science fiction spisovatele A.G. Wellse Válka světů. Avšak udělali to velmi experimentálním způsobem, tedy jako by šlo o přímý přenos z ulic města. Posluchači si mysleli, že se jedná o skutečnou invazi Marťanů a vznikla ohromná panika. Tvůrci hry se poté museli veřejnosti omluvit. V dnešní době je takových falešných zpráv nebo takzvaných hoaxů mnohonásobně víc. A to právě díky sociálním sítím. Vždyť jen na Facebook se připojí každý měsíc 2,5 miliardy lidí. Smutné na tom je, že v dobách, kdy byl svět postižen katastrofickými povodněmi, ekonomickou krizí nebo i nedávnou pandemií, si někdo dal tu práci, aby všudy přítomný strach ještě posiloval lživými zprávami. Fake news se šíří napříč všemi věkovými kategoriemi a nikoho nešetří. Dovedete si představit sociální síť, kde byste věděli, že nemá nikdo falešný profil, upravenou fotku, nepíše o sobě nadsazené a překroucené informace a komunikuje tak, jak by se bavil i v reálném životě? Nebyla by to paráda být na takové sociální síti a vědět, že se dá věřit všemu, co se tam dočteme a co je tam k vidění? Že to není reálné? Tak pojďme začít každý sám u sebe. Mám pro tebe jednoduchou challenge. Za prvé, používej na sociálních sítích svoje pravé jméno.
Mimochodem, většinou to je i v podmínkách užívání, které jsi určitě přečetl, než si je odsouhlasil. Za druhé, nezdílej na sociálních sítích nepravdivé informace a upravené fotky. Nepiš nic, co by nebyla pravda. A za třetí, nešéruj neověřené informace, videa a takzvané zaručené zprávy. Tak a to je pro dnešek všechno. Mějte se fajn.